Světelná rodina se velmi rychle sjednocuje. Po dlouhé roky jste propojováni se svým posvátným kmenem nebo se spřízněnými dušemi. Na zemi je přítomna rodina světla a vy jste její součástí. Znáte lidi, kteří jsou členy této rodiny, protože s jejich energií cítíte hlubokou rezonanci. Tito lidé ve vás velmi často katalyzují spirituální posuny a vy uděláte to samé pro ně. S ostatními členy kmene vaší duše se vždy cítíte v bezpečí, protože na nevyřčené rovině vám rozumí a ví, že oba nepocházíte ze zemské sféry. Můžete spolu sdílet výzvy citlivých bytostí zde na této planetě, v tom klíčovém bodě obratu evoluce našeho světa. Právě nyní se nacházíme v období intenzivního znovuspojení s rodinou světla. Můžete zjišťovat, že vás synchronicity přivádí tváří v tvář s mnohými spřízněnci, ačkoliv zpočátku nemusíte vědět přesně proč. Způsoby, kterými se tato setkání dějí, se mění, urychlují. Je to jako kdyby duch neměl čas na zbyt a jen chtěl, aby se duše setkaly, jak nejrychleji je to možné. Když přijdete do kontaktu se spřízněnou duší, často máte pocit štěstí nebo okouzlení. Velmi často jsou tato setkání obklopena takovými synchronicitami, že je neuvěřitelně cítit vesmírným řádem. Vesmír vyžaduje, abyste lidem, se kterými jste propojováni, věnovali pozornost. Je běžné mít pocit, že musím být s touto osobou, mluvit, dívat se jí do očí a cítit energii dalších členů světelné rodiny. To proto, že když se setkáte, tak se doslova vracíte domů ke své opravdové rodině. Tato rodina rozumí energii a světlu a způsobům vesmírné lásky, léčení a intuitivních sil. Pokud se ještě neprobudili do toho, kým opravdu jsou, může být vaším úkolem tak učinit a aktivovat jejich energetické pole. Přitáhnou vás do svého života, aby byli stimulováni do probuzení. Často ani nemusíte mluvit o spirituálních záležitostech, aby k tomuto došlo. Ačkoliv zřejmě nebude možné tak neučinit, protože elektrický náboj ve vaší auře je dostačující k zažehnutí jejich božských kódů. Vždy, když se rodina světla setká, dojde ke vzájemnému obohacení všech členů. Všímejte si, kdo se kolem vás nyní objevuje a ke komu vás to přitahuje k hlubší komunikaci nebo ke sdílení společného času. Absolutně nikdy neexistují náhodná setkání. A právě nyní existují jistí lidé, ke kterým budete se zářivým záměrem přivedeni za účelem možností vzájemných posvátných výměn. Protože se vesmírné energie pohybují tak rychle a s navýšenou jasností kolem Země, je pro spřízněné duše jednodušší najít jeden druhého velmi rychle, co se týče odhalení toho, kým opravdu jsou. Když máte vnitřní vědění, že někdo, koho jste potkali nebo náhodně potkáváte, je pro vaši životní cestu důležitý, musíte tomu důvěřovat. Buďte otevření a řekněte: vím, že jsme se právě potkali, ale cítím k vám opravdové spojení.
cítím, že si máme něco navzájem předat. Budou rádi, že jste převzali iniciativu. Mnoho andělů a průvodců podporují a orchestrují nádherná setkání spřízněných duší a členů světelné rodiny v tomto čase. Všimněte si záře, kterou vidíte kolem těchto lidí, kteří vám přináší velký smysl. Nepotlačujte svou touhu být v přítomnosti těchto lidí. Výměnu energie a sdílení vašich jedinečných posvátných vibrací. Uvědomte si, co se děje, když se díváte jeden druhému do očí. Věnujte pozornost svým intuitivním impulzům, když spolu promlouváte. Můžete mít silný pocit říci něco, co je vedeno. Dokonce pokud se setkáváte kvůli jedné konverzaci. Rodina světla se spojením skrze bohyně, bohy, pradávné civilizace, pohany, intergalaktické kmeny, hvězdné systémy a mnoho dalších spirituálních linií a spojení rodiny duše se setkávají po celé naší planetě za účelem léčení, transformace a rychlého vibračního nárůstu naší milované země. Ujistěte se, že se chopíte činu, ke kterému budete intuitivně vedeni, až tyto jedinečné duše skříží vaši cestu. Budete oboustranně rádi, že jste to udělali. Autor Sofie Bašford, přeložila Taunia Atriamin, namluvila Marielle.